Jsme nezisková organizace CELK 2023, která si vzala za svý zorganizovat bavorsko-české týdny přátelství, které jsou 12 týdnů od 19. května do 3. srpna. A tato akce, tento běh se uskutečnil 2. června, bylo to v pátek, a start běhu byl v 16.00. Byla to super akce. Asi jedna z nejlepších, co jsme možná si vůbec vymysleli. Přišlo hodně lidí, přišlo víc, než jsme si mysleli. Počítali jsme, že bude tak asi 100 běžců, kteří běželi teda ze Selbu do Aše. Startovalo se u Doršnahale. A oslovili jsme teda jak selbský, tak i český běžce. Ty měli možnost se online přihlásit a podporovala nás skupina běžců ze Selbu, která se jmenuje Hučenreuther Laufgruppe. A ty vlastně tenhle ten běh už jednou kdysi dělali a běželo se ze Selbu do Aše a potom do Bad Brambachu. A to se běželo každý rok a my jsme si mysleli, protože po covidu to nějak usnulo, tak jsme si říkali, oslovíme ten svaz Hučenreuther Laufgruppe ještě jednou, jestli by do toho s námi šli. Měli jsme super počasí, opravdu nám bylo přáno. I termín jsme si zvolili dobře. A policie česká i německá nás v tom velmi podpořila. Moc jsme proto ani nemuseli dělat. Oni se tak hned zkamaráděli, prostě červené telefony mezi nimi fungovaly skvěle, zavolali si a najednou tam bylo strašně moc aut. Dobrovolníci, požárníci byli taky v akci, všechny cesty byly uzavřeny a na české straně nám ještě pomohli studenti gymnázia ašského a asistenti prevence kriminality nám taky pomohli. Studenti si dokonce udělali školení týden předtím, šli na městskou policii a ukázali jim, co mají dělat, takže taky se něco přiučili. A ašský běžci měli přihlášení na Masarykovo náměstí, tam se ve 2 hodiny setkali, zapsali se, dostali trička běžecká, která jsme extra nechali vyrobit i s logem Bavorsko-české přátelství. A jelo se autobusem do Selbu, tam běžci vystoupili a potom dali si tašky do autobusu, autobus jel do Aše a běžci vystartovali. Běželo se až na celnici, tam byla 2. pauza, ta první byla ve Wildenau. Tam se čekalo tak jakoby do skupinek, aby potom nakonec se přeběhla ta celnice najednou, protože se uzavírala, aby ten chaos nebyl až tak veliký, tak se snažilo maximálně na 10 minut ten hraniční přechod uzavřít. No a potom to byla nádhera, když fakt tak strašně moc lidí přeběhlo ten hraniční přechod, byla to opravdu podívaná. Cíl byl v Sadech míru, kde na ty běžce čekal místostarosta Pavel Matala, který je přivítal, pak tam byl i pan starosta ze Selbu Pöč, který teda měl ten svůj proslov, který byl i do češtiny přeložen. Doběhli v cíli všichni šťastní, spokojení, nejenom teda běžci, ale i aští bajkeři. A měli jsme tam i jednu maminku s kočárkem, ta nás teda úplně uchvátila, měli jsme z toho velkou radost. No a měli jsme krásnou skupinu, která se jmenovala asi 20, Vykřičník otazník, ty byli z Kinčperka nad Ohří, zpívali krásné písnička, mělo to takovou domácí krásnou atmosféru. Němci byli fakt překvapeni, že i za málo muziky se dá udělat jakoby fakt pěkná atmosféra. Běžci byli fakt nadšení, bylo to krásné a měli tam i dobrý pivo, dobrý pití a byla fakt pohoda. I fakt jako bylo i teplo, bylo to dobrý. Určitě se to podařilo, běžci přišli z dálky, přijeli z Mnichova, z Regensburgu, měli jsme z Čech, z Mariánských lázních běžce, to znamená, že ta pozitivní energie se tady setkala a viděla jsem jednoho běžce, který i dojetím plakal, jakože se tohle to mohlo uskutečnit, takže to si myslím, že se určitě nám podařilo, no ale má to jednu malou nevýhodu, že se teď volá po dalším běhu.